Milí televizní diváci, diváci televize Senzi, my jsme dneska tady na Karlově mostě, zdravíme všechny příznivce, fanoušky této televize a my jsme dneska v 5 ráno vstali, no. Přivstali si, to bylo, no, to bylo. To bylo. Ale jsme tady, jsme na tady. Karlově mostě, natáčíme pro vás videoklip na písničku Pan Karel Haschler. Bude se to odehrávat ze staré Prahy a tak dále, tak se nechte překvapit. Počasí nám přeje, není moc horko, tak se na to moc těšíme a budeme vás průběžně, když budeme natáčet ten klip, tak vás v tom pořadu budeme provázet různýma zákoutíma Prahy, abyste taky něco viděli. Ano, a já vám ještě řeknu, o čem je ta písnička. Ta písnička se jmenuje Pan Karel Haschler a já jsem ji složil nejenom pro pana Karla Haschlera, ale pro všechny, kteří mají v srdci českou, slovenskou, moravskou, slezskou, lidovou hlavně písničku, protože tu nám nikdo neukradne a tu budeme mít v srdcích pořád. Měli už je tam naše prababičky, pradědečci a ty opravdu nebyli hloupí. Když toulal se sám po nábřeží, kde písničky hrál svým milovaným, šlágry svý psal, skládal a hrál, pan Karel Haschler, české písničky král, šlágry svý psal, skládal a hrál, pan Karel Haschler, české písničky král. Na petřínských stráních si prospěvoval, na zámecké schody, když panenky bral, u Vltavy vodařů prospěvoval, pan Karel Haschler, české písničky král, u Vltavy vodařů prospěvoval, pan Karel Haschler, české písničky král. České písničce hrál, ve stichlé putice pro nás skládal, tančili nad Prahou hvězdy, než šli spát, a s nima pan Haschler, české písničky král, tančili nad Prahou hvězdy, než šli spát, a s nima pan Haschler, české písničky král. Na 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 úplném úžasu, že? No, protože jsme nadšení z takové krásné lokality, kterou jsme tady objevili přímo u Vltavy, kde je krásný výhled na Karlův most a je to tady fakt nádherný. No, ale všimli jste si, milí diváci, jak to je vlastně, sem jezdí ty Japonci, Australani, prostě jsou 4 dny na cestách, strašné útrapy a vlastně my to máme za humny, ta česká, slovenská republika a blikají Japonci, Australani a vlastně si myslí, že jsou to filmové kulisy. No. To už jsem slyšel, že normálně si myslí, to nechápou, protože v Americe, když je něco 100 let starý, tak je to starožitnost a v podstatě to má ohromnou cenu. A tyhle staletí, které jsou za náma, které by mohly vyprávět, tak to je neskutečné, že se sem člověk může jen tak podívat, protože prostě většinou planety tvoří oceán a pouště. No ale řekně, my máme tu výsadu, že bydlíme v Praze a kolikrát sem jdem? No, my sem chodíme takhle na večer, ale manželka mi vyčítá, že to není úplně často, protože když přijedu z konce... Protože jsou místa, které vůbec neznáme, že jo? Ano,
ano. Jsou místa, které vůbec neznáme a tohle je jedno z nich. A tohle je jedno z nich a v takových zákoutí my právě točíme klip Pan Karel Hašler, který se bude vysílat na televizi Senzi. Tak pojď, půjdeme se podívat na nějaký další zákoutí. Milí diváci, staré zámecké schody, originál. My jsme to vyšplhali, ale dalo nám to, viď, Peťo? No, a tak nebylo to tak hrozný, ne? Ne, no 8 samozřejmě. 8 hodin ráno. Samozřejmě, že ne. Já jsem jenom si tak říkal, že asi budu stávat takhle častěji, v 6 ráno, abych, nebo v 5 ráno, abych si tu Prahu užil, protože takhle prázdnou ji má jenom Tom Cruise, když ji nechá vyklidit za milion denně a v 6 ráno to takhle máte. Bysta pana Karla Hašlera, kterou tady umístili jako památku a připomínku na něj, protože to byl velikán a písničkář a člověk, který měl velmi těžký osud ke konci života, kdy byl umučen v nacistickém lágru. A přestože měl velké trápení, tak nám nechal spoustu krásných písniček. Ostatně po starých zámeckých schodech písničku známe taky všichni. Tak my dnešní putování jsme zakončili tady krásným výhledem. Vy jste viděli výhled na Malostranské střechy, viděli jste takové ty nábřeží a všechno to kouře kámku. A za náma je dokonce Petřínská rozhledna, takže v písničce Pan Karel Hašler se zpívá na petřínských stráních si prospěvoval po zámeckých schodech, když panenky bral. Máme všechno za sebou, máme natočený klip a já děkuju panu kameramanovi Karlovi, děkuju Petrušce. Děkujeme. Taky ti děkujeme. A já ti děkuju za krásnou písničku, kterou jsi napsal. Tak děkuju moc a vy se mějte krásně a pokud vás něco bolí, tak já si myslím, že už zítra by to mohlo být lepší. Tak se mějte krásně. Ahoj. Mějte se hezky a krásné dny. České písničky krásné. Marcel Zmožek odhaľuje svoj súkromný svet. Svet podľa Marcela. Čo má rád, kto sú jeho kamaráti, čo rád varí a koho miluje. Svet podľa Marcela. S Marcelom Zmožkom.